asi nedáváte like, protože byste chtěli ten park. Ale musíte mi dát za každou cenu dát lajka, a nebo už mi nedáte nikdy lajka, tak já nikdy už vám nebudu točit videa. Mě to totiž baví, to točení, akorát, že když mi nebudete dávat a přestanete, tak já možná, že taky přestanu dělat. Protože mě to pak přestane bavit a budu si myslet, že si to dělám asi jenom pro sebe. Jestli tak přestanu to dělat, protože mě to přestane bavit. Mě to stejně za pár roků přestane bavit. Ale ještě pořád trochu vím, že to nedělám sám, že to nedělám pro sebe, ale možná, že mě to pak později naštve. A nebudu už dělat videa za trest. Ale jestli je to parkem, tak zvěkněte parkem, světosvětem, tak zvěkněte světem, teda napište. Pip. Nikdy v životě tam nebylo DNA. Už dlouho v životě tam nebylo DNA. Prostičky kam? Prostičky. Jo, tady vykromujem. Do bledové. A když jsem to tam nevešlo, tak se mi... No tak. Já si mám jít pič. Aspoň něco mi to skočilo. A když to tak bude pozat, tak to vypnu. No ale abychom tady nestrávili čas, tak si ještě možná zahrajeme ještě svět. Tyvrskej. To si nevšimejte, to nalze do Rémanka, to má na starosti. Děťura. Upu. Jako to se bude načítat takhle dlouho. Tady nás ještě mohlo bavit. Tady. To určitě ne. Ten Minecraft se mi seká, ale zkusíme ho, když tam mi vypadne. Takže Minecraft, mapa. Minecraft, map. Minecraft, map. Minecraft. No tak. Že na... Jo, to byl asi nějaký pís. No, kde to jsem, ty vogu? No tak rychle, až si se konu na nebe. Jsem někde. Já jsem udělal fosavý. Ale já vám ukážu, jak se to dá dělat. Tady třeba tam ledního medvěda. A já mám tady nastavený tohle.
Можу мит мама сасавра. Это то. Что я? А вон оно сам табасит. Какие-то масса. Oni mi nic neudělají, já jsem je tady dál. Ono mi to často vypadává, takže mi to asi... No, když jsem to říkal. Za pár minut mi to vypadá. No, ale podle mě už toho na dnešek bylo dost. Tak bys...